Tak zatímco čekám, jestli a kdy nám naskočí Instagram, tak připomínám youtuberkám, že mají komentovat, že se mají přihlásit k odběru, že se mají smáčknout zvoneček, aby jim všechno chodilo. A vám, děvčata, co jste tam nová a komentujete, tak vám velmi děkuji. Vítám vás do naší funkční části komunity. A vypadá to, že Instagram naskočil. Je tady sice někdo, koho vůbec neznám, a zatím jenom jeden, takže to vypadá, že to nenaskočilo, že to zase se jenom tváří, že to naskočilo. A budu to muset opět vypnout. Jak naskočí jeden a nic, tak je to v pytli. Takže drahý Hollywoode nebo Jollywoode nebo Jollygoode, je mi líto, ale musím to opět vypnout. Tohle funguje. Sorry. Jo, teď se připojila Vibule. Vibule, akorát jsem to chtěla vypnout. Opět zase Instagram tady předvádí svoje jako neschopnostní prvky. Jo, tak už se to chytlo, už někdo naskakuje. No, dobrý. Chudák Jollygood už skoro se mi mohl vyplat. No, funguje to, ale jsem tady podruží a už to zase jako nefungovalo, takže jsem se tady poprvé popovídala pro sebe. No, takže tak, no. Tak jsem vám říkala, že Uriáš se mi ucpal tady a chtěla jsem vám říct, vlastně jsem o keto jsem mluvila, že vám tam nedávám ty keto fotky na Instač. Čo, vy, kdo jste na YouTube a jenom sledujete, nežijete se mnou, tak vy nic stejně nevíte, takže vám je to jedno. Ale nedávám vám tam najednou ty keta jídla, protože jednak jsem jako trošku zapomněla, takže jsem tam třeba dala už jako skoro dojedený, jak si pamatujete. A jednak protože moc toho keto, teď to keto trošku jako flákám, protože keto je hlavně jako o tuku. A já teď trošku jako jsem ten tuk zanedbávala. Včera jsem si fakt jako dala jako hodně másla, Jošík se jako koukal celý vyjevený a já říkám, papa, prosím tě, hlavně musíme jíst tuk, to je pro naše tělo jako to nejdůležitější. No tak teda, že jo, já říkám, podívej, tady ten doktor, ten si normálně dá kus másla, posolí si ho a jí to jako sýr. Jo, a ono je máslo teda jako takhle dobrý, jo, taky hlavně, no. A takže proto jsem jako to tam nedávala, protože teď je to prostě jako steak sem, steak tam. Včera krkovička, ta byla teda tvrdá po dlouhý době, to nevím. Josky říkal, že byla jako nějaká šlachovita. Jsem chtěla říct svině jedna, no svině jedna, asi to byla nějaká svině jedna šlachovita. No, takže jako jenom abyste to věděli, jo, že to není, že na vás kašlu, ale že vás nechci úplně mást, protože to jako zase není tolik masa. A to, co asi já jim bych teď teda asi nazvala keto carnivore. Jinak jako úplně to už vidím na sobě, jak začínám mládnout, tak se mi košík s vámi také drží keto. Košík se mnou nedrží nic, košík si jede po svém. Pro vás, kdo jste nepochopili košík, tak košík je Jošík, tak to píše diktování, ho všelijak přepisuje, všelijak. Jošík nenapíše nikdy. A někdy to řeším tak, že místo jako jeho jména tam dávám manžel, což mi připadá jako ale je to tak. Jinak, děvčata, vám chci říct, že jo, chci si dát nejdřív ten pudr. Jo. Chci vám říct, že se rozšiřují vaše řady řasiné řady. Rozšiřují se vaše řady, kterým se nelíbí můj řasový porost. Chybí vám moje ikonická černá linka. No, já se vám nedivím. Včera jsem chtěla si projít... Jo, ještě vlastně jsem zase si zapomněla na ten krém na tu bradu. No, to asi si nespomenu nikdy, no tak blbý. Budu se muset dát taky někam tady před oči. Jo, tuhle tu jsem se zase blbka dal. No. Ach to. Jo, tadyhle. Já si ho dám tadyhle takhle ven. Rozali, jak bych jako viděl. Jinak včera jsem se chtěla jako podívat na to, co, jak vypadá můj obličej s linkou versus s řasama, ale místo toho jsem si četla brinzu, protože konečně jako ten brinza, děvčata, já nevím, jestli jako ho někdo čtete, jo, ale mně připadá, že když tu už třeba třetí detektivka, mně připadá, že furt čtu tu samou, jako. Je to trošku jako furt na jedno brdo. A
má, předpokládám, že asi jako žádný autor nepíše, že by to nebylo na jedno brdo, prostě má nějaký svůj styl, ale tohle je jako hodně na jedno brdo, jo. A furt tam jedou gejové, prostě to není knížka, ne, jako já nic proti ním nemám, já miluju, ale jako prostě, jo, to vypadá, já chápu, že on je asi gej, ale jo, jakože by nebyla i ani jiná komunita a tak, to mi přijde takový, no prostě jako fakt mě to přijde na jedno brdo, tak to je Brinza, tak to máme Brinzu, jo. Pak jste mi napsali včera, že jsem opravdu s těma řasama trošku saskiozní, takže to máme tady nový pojem, abych jako nebyla saskiozní, protože to jako opravdu bychom nechtěli. Ještě bych si mohla na hlavě udělat nějaký jako výtvor ala 90, 80. léta a bylo by to úplně jako výborný. Tak, dneska se zase jako žlutím. Dneska se zase nažlutím. A vlastně, jak vidíte, nejdřív pudr a potom teda kápnout, že jo, kapka oleje do make-upu a nanáším. Ještě, co jsem vám to chtěla říct, děvčata. Jo, masíčkování mě teda naprosto vyhovuje. A hrozně mě baví, jak Jošík každý den vyšluje, co si má, co budeme jíst a co má sníst a že už ho to nebaví furt něco vymýšlet a já, já si dám steak, já se vymýšlím, já si dám steak. Že on se hned jako unudí, jo, on prostě jako, že už ho to nudí. A ještě mám pocit, že jsem vám něco chtěla říct, o, nějak. Ale vidíte, mně přijde, že opravdu s tím, když se dá ten pudr dolů, že je to takový pěknější. Andy, tebe vidím, něco jsem se tě člověče chtěla zeptat. Jo, abys mě poslala fotku toho Melíru, jak si doma děláš, jako který to je. Víš, jako který to je produkt, úplně přesně. Jinak venku je děvčata krásně teploučko, dneska přijede Pája a jede mi zachraňovat tu moji maminku, která prostě jako není spokojená, není šťastná, což mě samozřejmě jako extrémně otravuje, protože pořád jí vysvětluji, že jediný, co chci, aby si užívala šťastný a spokojený důchod. No to se nám nějak nejdáří. Z nějakého zcela nikomu neznámého důvodu. Tak uvidíme, jestli Pája odťuká dneska, protože to je jako jediný, že když má někdo deprese, jak jakýkoliv, buď dostane prášky, anebo se odstraní příčina, anebo přijde EFT a vyřeší to, no. Bez všeho. No takže, jako toto, co to píše? Jejda bacha, aby se Saskia necítila pobouřené a nebere to jako urážku. Ježmarja, co se bohu něco udělá, pak jí nebude nikdo jako to. Podívejte se, Iris chce 100 let, teďko udělala kolekci pro HM-ko. Já debil jsem jí úplně prošvihla. Ve středu večer jsem se tam dívala, říkám, jo, je to tady, ještě je to zamčený hned ráno, ve čtvrtek to spouští, hned se tam brzo ráno v 5 podívám. No co myslíte, já debil? Já na to zapomněla. Podívala jsem se tam ještě tak odpoledne, už tam nebyla ani zmínka o tom, že tam nějaká kolekce vůbec byla, jo. Takže ani vůbec nikde, ani jako vůbec nevím, co v ní bylo, kdyby Dara na svém Instači neukázala nějakých pár jako kousků, jo. A jinak jsme ještě k těm řasám, jo, jinak jsme se s Jošíkem včera opravdu shodli na tom, že oni fakt jako stínějí a fakt jako teda tím pádem vlastně jako dělají ty oči prostě jako menší, bych řekla, a jako takový kruhy pod očima. Je fakt, že Pája je vždycky nosila a mně jako to nikdy nepřipadalo nějaká jakože hit paráda. Jo, ale ona to nosila prostě z důvodu, že právě, no, že se nemusí malovat, že jo, protože to fakt jako se nemusíte jako nijak malovat. Ale jako to, ale já zase mám jako větší oči, jo, o dost větší, nejsem se ani oči. Jo, a ještě včera jsem se vás chtěla zeptat. Já jsem si včera udělala po dlouhý době ten můj originál růžový make-up s tím, že jsem si dala i ty tváře, ne takový ty do oranžova, ale do růžova, jo. Celý den jsem měla pocit, že jsem jako byla na nějakém omlazovacím procesu. Co jako fandím, jo, ale opravdu. A říkala jsem se, musím se těch děvčat zeptat, jako proč jsem se začala líčit jinak, než tak, jak jsem byla jako zvyklá.
Krásně do růžova, teda jako růžovou, vlastně já jsem nosila jenom černý linky, jakože než jsem tady začala takhle blbnout s váma, tak jsem prostě ráno si udělala černou linku, růžovou pusu a šla jsem, jo, ani jsem si myslím nedělávala čáru dřív, nic takového, že jo, čára taky nebyla už jako tenkrát ještě, čára je novinka, že jo. I když já jsem viděla jako fakt líčení ve starých českých komunistických seriálech, jsem se dívala schválně a měli tam čáru. Děvčata měly čáru. Umíte si to představit, jak my jsme byli vyspělá země. Jo, a hrozně mě jako zase potěšilo, pobavilo, jak spousta z vás měla stejný názor na separační úzkost. Jakože dřív. No, dřív separační úzkost, no, tak prostě, jo, a psala právě na YouTube a děkuju, nová asi odběratelka, takže vás vítám. Nemám tady druhý telefon, abych se podívala na jména a ty fakt jsem debil, jo, to vám říkám dopředu. Ale hned si jako pamatuju, že myslím, že Anička, jo, kdo prostě je novej a fakt jako přispívá do té komunity, tak to samozřejmě oceňuju. Vůbec každýho, kdo trošku nějakým prostě názorem přispěje. Samozřejmě nemyslím našeho boutadizny, protože ten nikomu ničím nepřispívá, ten si tam furt jenom vyšplíchává svoje nějaké vlastní frustrace. Ale že vy, no já jsem teda jako taky maminka a poměrně jako mladá maminka, no a jako separační úzkost, no tak jako řve, no tak ho prostě nechám řvát a jdu. A říkám, no za nás taky, jako za mého dětství, jaký žádná separační úzkost nebyla. Prostě, že maminka potřeba odejít, dítě řvalo, no tak prostě řvalo a ona odešla, že jo, no, tak vidíte, jak to dopadá, potom z toho jsou takovýhle jako straumatizovaný osoby, jako jsem já, jo, vidíte, prostě my jsme vyrostli v opravdu příšerným dětství, jako jo, no, my jsme řvali a nechali nás tam ubožáky někde prostě řvát a šli klidně, jo, a takových názorů tam bylo víc, takže jako mě potěšilo, že máme na to stejný takovej prostě jako selský názor, jo. Mě by zajímalo, jako, že teda, kdyby hořel barák, tak ho necháme ho schořet, protože nemůžeme sehnout dítěte, který má separační úzkost. Já vím, že to je zase jako extrém, no, ale tak jako ježišmarja, má tam tatínka, mám práci, čeká na mě klient, no, tak prostě jako tak řve a ještě půl hodiny mám na to, abych ho jako uklidnila nebo ukecala, no tak Kristopána, tak co tam jako dělám? Zbudím tatínka, vrazím mu dítě a ať se tam řvou třeba jako do foroty, ne? No, já nevím, jako mě fakt, já jsem tak říkala, jako, já vždycky se na to dívám z terapeutického hlediska, protože sice nejsem matka, jak víte, ale už mě prošlo jako dost takovýchhle věcí pod rukama a přesně vím, jako co se tímto dítě učí. Dobře, jo, když někdy brečí, no tak jsem s ním, že jo, pochovám ho, jsem s ním, ale nemůže to být pokaždý, nemůže to být, že to dítě se tím naučí, že tak, teď to vím, to je stejný jako u koní, ale to je tak strašně podobný, teď se jako naučí, že aha, teď jsem si vyřvalo, máma nikam nejde, tak příště budu řvát a kdyby náhodou chtěli, tak začnu řvát jenom o trochu víc a vím, že jako se zase složí a zůstane doma. Ale tohle mu v životě moc jako k ničemu nebude, tomu jako bude úplně, protože takhle to moc v životě nefunguje. Aby si takhle vyřvávalo něco. Takže to mě jako potěšilo, váš názor na separační úzkost. Tak dneska jdu, děvčata, kromě jiného pája, bude pracovat s tou mý maminkou. A já, abych tam nezavázala, tak si jdu zase nechat umýt vlasy. A opravdu musím říct, že celý týden, až teď asi dva dny, nebo jak dlouho si dělám, pondělí, úterý jsem si dělala copánky, předtím jsem je měla celou dobu rozpuštěný a fakt byly krásný, jako čistý, vůbec se mi ani jako nezmastily nic, jo, což mě potěšilo. Takže opravdu občas je umejt, není úplně na škodu. Teda jako občas je umejt, no. To má každé dítě, ale když chcete, tak utečete, jde to, mám to doma po druhé a vždy se dá odejít, je to blbost, prostě se jí nechtělo. Jo, Kateřina Hleža. No, já se taky, ale takhle jo, ona potom se ukázala, že holčička, protože ona mi vůbec jo neodepisovala, a pak se ukázalo, že holčička prostě byla nemocná, jo, že měla horečku a tak. A já jí píšu, no tak vidíš, tak prostě jí bylo jenom špatně, tak brečila, to prostě tak je. Já taky, když na mě něco leze, jak je mi do breku a tak to mimino chudák, nebo mimino, já nevím, kolik je, rok a půl, jako prostě brečí, no tak to je něco jinýho, jo, to bych pochopila, ale protože brečí, tak já nikam nejdu, že mám separační úzkost, se to mě jako... A ještě jako prostě to... Brečí nechce mě nikam pustit, pomlčka, separační úzkost. Tak to mě pak přišlo jako...
tak jsme si naštudovali, že když mimino zařve, tak má separační úzkost. Naštěstí moudré knihy říkají, že ve 2 letech to přejde, takže já si 1,5 roku třeba počkám a pak už jako to bude v pohodě. No samozřejmě nebude, protože paní učitelka už stejně nikdy nepřijde. A ještě mám předplacenou hodinu. Říkám, no tak přijeď a přivez mi peníze. Jo, a dneska, děvčata, jo. Jsem dobrá. Tak jsem začala online. Chci si zkusit udělat jako trošku linku takhle nad ty řasy. Ale zase říkám, no, abych nebyla saskiozní. Když já si tady zase koleduju o nějaký, že mě zase někdo zjebe, že používám tento výraz saskiozní. No, jestli je no a takže, co jsem chtěla říct? Jo, takže jsem dneska začala, fakt jako teďko nevím, už je to 2 dny, že se jako zbudím, ne, jak nemám ten počítač doma, tak já vlastně, že jo, nahrávám na YouTube teďko videa prostě takhle, já říkám špinavý, jenom jako z mobilu, napíšu tam nějaký popisek, ale nemá to žádný hezký ksichtík, nemá to nic, jo. A tím, jak jako nečumím do toho počítače, tak já nevím, proč do mě vždycky vyjede taková jako chuť se hejbat, jako jo. A už včera to bylo. A dneska jsem si teda našla, Uliánka má 30-denní jogovou výzvu na YouTube. A tak jsem začala. Je to prostě opravdu jenom 10 minut ráno. Dneska fakt 10 minut mě úplně jako stačilo, jo. A hrozně se mi to líbilo. Já nevím, mě ta holčina prostě je jako hrozně jako milá, hrozně mě jako... baví poslouchat, ona je asi pravděpodobně Ruska nebo Ukrajinka a mluví jako anglicky, takže i ten jako takový ten zvláštní akcent. Ono i mě můj trenér, soukromý trenér, co jsem měla na hypnozu, tak mě říkal, že i když já na něj mluvím jako anglicky, protože jsem na něj trénovala třeba různý postupy, že jo, takže ho to jako fakt uklidňuje tím, jak mám jakoby ten jiný jako, že jo, ten přízvuk, nebo že občas řeknu nějakou blbost anglicky a ono to prostě má takový uklidňující jako prvek, jako když třeba někdo úplně dobře nevyslovuje, nebo nějak jako žblebtá, nebo šišlá, nebo něco takového, tak to je taky takový, jo, transoidní. A co jsem zase jako říkala, že jsem se ze široka už zase nevím, co, ježiš, to je komentář, to dostanu nějaký sekec určitě. Hele, tadyhle mě vypadl štěteček řas na nose, chcete ho vidět, jaká vzácnost, tady. To je on, to je štěteček řas. Ale jako musím říct, že vlastně zítra to bude týden, jako byla jsem tam ve čtvrtek, to znamená, že dneska je to jako kdyby týden. A jako nic, jo, něco jsem viděla vypadnout, ale jako je to, jako drží to. A takhle helejte s linkou, jo, moje ikonická linka. No tak já jsem zapomněla, co jsem to jako vykládala, takže to nevadí, se podívám, co píšete místo toho. Já se tak rozšířím, já už jsem tady jak ty lidi, jako těch se zeptáte, kolik je hodin a oni začnou tím, kdy si a kde koupili hodiny. A tak za půl hodiny se dovíte, jako kolik je hodin. Že se jí nechtělo, prostě se jí nechtělo. Moje kočka má taky separační úzkost, ale doma kvůli ní nezůstávám. Jo, kočka. Jo, já tam viděla totiž Petrušku nad váma. Petruško, jak to máte vy? Ne, že bych srovnávala dítě a zvířátko, ale je to malý, neumí to mluvit a láska je to taky. Ano, na to dítě to může přejít, ale co když to má víc matka, jak dítě to úzkost, to nevím, jestli někdy přejde. Ano, to přesně, no. Káťa Kolinger, to si trefila přesně, takže takhle. Takže máme ještě úzkost pořád na 3. No, já taky právě myslím, no, že ona, ta matka tomu nepomáhá, že prostě to jako upevňuje v tom dítěti, jako ano, řveš. Nikdo kvůli tobě nikam nepůjde, no, to právě, to je ten největší průser, no. Jo, to dítě musí jako vědět, že tam pro něj jako jste, ale taky musí vědět, že prostě si jako nemůže věci vyřvávat. A hlavně tam je furt ta půl hodina, rozumíte, holky, jo? Kdyby to bylo jako vstanu, během 5 minut musím odjet a ona tam řve jako tur, ale tohle, jako když to napíšete 40 minut před tím, kdy máte odjet, tak je to prostě špatně. Jo, a jo, mluvila jsem o té Uliance. No takže jsem započala tu 30-denní jogovou výzvu. Takže 30 dní teďko budu každý den utlknout.
Jaká slyšná na YouTube? Uliana, no já nevím, yoga vis Uliana, nebo tak myslím. A jo, takže to je 30-denní výzva, takže jako máte se na co těšit. No, nebo vy se nemáte moc na co těšit, ale bych vám ukázala, jak to tam jako to... No a jinak jsem včera došla k závěru, že bych jako potřebovala svoji místnost v domě. Já mám jako šatnu a to je průchozí. Vidíte, že já kolikrát natáčím a Jirské prostě tam vtrhne. A on má ty svoje ateliéry a já jsem si říkala, že bych jako taky chtěla nějakou takovou svoji jako úplně uzavřenou místnost. A jsem si říkala, jedna zeď by byla prostě jako čistá, jako na natáčení, aby za mnou nic nebylo. Jedna by byla s hadrama na natáčení, že za mnou by byla jakoby šatna, jako jsem to měla v Kolíně, jestli jste viděli na YouTube. Já jsem vám tam moc ještě těch originálů jako modních videí nedala. Ty jsou pořád na YouTube lomeno Cindy Katayama v playlistu Móda. A tam jsem si nechala dělat černou zeď a měla jsem za sebou krásnou jako luxusní šatnu. A tam jsem dělala prostě normální jako videa, jo, na ležáka, ne na stojáka. Oni jsou, vidíte, já si odevřu nový pořad, protože je na stojáka a já mám vlastně na ležáka, že jo. No nemám na ležáka. No já si asi udělám na ležáka. No. Tak a to jsem zase, no takže Ulian. Jo a jako ono, jenom jako nevím, kde by ta místnost teda jako... Měla bych, no jedině, že bych si ji taky postavila ve stodole. No a v tím pádem by ve stodole musela jedno okno mít na děti, abych koukala na děti. No to by asi šlo, jako musela by být asi malá, protože za chvíli bychom ve stodole měli jenom různé místnosti. Ale tam, co je ta hromada jako dřeva, tak tam by někde ta místnost mohla být. Aby koukala na kluky. Jo, koukala na kluka, já zase by se využila na senu a podobně. No děvčata, já jdu zase do toho růžového make-upu, jo. Já jsem fakt včera si říkala, pane bože, co já jsem jako... Utekl mi začátek. No ne, Petruško, řešíme tady tu separační úzkost dětí, jo. Jak ta moje yoga učitelka včera prostě jako nepřišla, že dítě má separační úzkost. Vy jste zasloužila matka, teď máte malou holčičku. Tak jako co, když potřebujete odejít a ona se tam sekne a začne hřvát? Že má jako separační úzkost. Tak vy jste taková rozumná pro mě bytost. To je ticho, že si maluju tu hubu. No, tak zase se vrátím ke svým růžovým rtěnkám. Vůbec jako nechápu ani kam se mi sestrkala, jo. Jo, jinak jsem včera, děvčata, bazárkovala, mám 5 krabic, z toho 3 jsou 5-kilový, takže 15 kilo věcí plus 3 nějaký menší krabice. To je slušný výkon. No fakt už to tak jako procházím a říkám si, ne, to si nechám. Ještě jako kabáty, boty a kabelky. Dala jsem vám tam tu krásnou kabelku drahou, tu fialovou. Nevím, proč se nikdo zatím o ní nehlásí. Jako za tu cenu, když můžete mít kabelku jako za 25 tisíc, za 4 tisíce, je fakt jako úplně nedotčená. Tak, to mě docela překvapuje. Ještě v téhle extrémně nádherný barvě, jo. To fakt jako se jen tak nesežene, takhle kvalitní. No, ale tak. Jsem si říkala, no naučila jsem si na bazárku 200 za 5 kilo hadru, no tak jako co můžu čekat, že jo. Teď si musím vytřídit ty klientky, co jsou jako... Co je to za odstín rtěnky? Už jsem se chytla, jogínka nedojela kvůli dítěte, tak? No Petruško, to už jsme řešili včera. No, jogínka nedojela včera, že 40 minut předtím, než měla vyjet z baráku, mi napsala, že nemůže přijet, protože dítě má separační úzkost. Jaká to je rtěnka, jo? Tak je to MAC. Je to od MACu, MAC. A je to Pink Nouveau. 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 Nouveau? Nevím, jak by se to... Já jsem se jako
Já se učím tu francouzštinu jenom jako jednotlivý slova. A úplně nevím, jestli jsou nějaký pravidla, jako že no veau. Eau je o, to je voda, že? No. Nvo? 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 Nebo tak něco? Eau je o, to už vím. Po? Aspoň doufám. Tak malá je fixovaná hlavně na manžela a ten je třeba týden v práci a jasně, že pobrečí a je schopná půl hodiny houkat tatínku, tatínku, já chci tatínka fakt na hlavu někdy, ale dítě ti to člověk vysvětlí, jaká je realita, hotovo. Ne, tam jde o to, jakože, jako byste nešla do práce, byste napsala, jako, že nemůžu jít do práce před dítěma se panečně musela. Jak to, že je fixovaná ten na tatínka, když je furt s váma, to jsem si myslela, že jako obráceně, že bude fixovaná na vás, když je furt s váma. No asi prostě ten tatínek, jak není doma, že jo, tak ona chce být s ním. Tatínek vojevůdce a oni se spolu mydlej, určitě řežou, že jo. Ta vaše malá bojovnice. No děvčata, jako ale nevím, jo, furt mám ten pupek hrozný. Už si říkám, jestli opravdu nemám nějakou tu diastázu. Asi budu muset cvičit, nebo co? Ježišmarja, nastaví kolena takovýhle věci. Tak sledujte, jo, mám trochu tu linku, ale zrovna zase nějaký divný světlo. Teď už to vypadá jako, že mám linku, že? A ty vidíte, jak ty řasy jako zanikly? Je právě to, co říkám, že když je tam ta linka, je, já jsem babka, já jsem si ohřála kafe, že si ho vyjmu do koupelny a slyším, jak mi tam pípá. Prostě dítě je rozmazlené. Já myslím, že to není až tak v tom dítěti. Ale ono to ve dvou letech ustoupí, takže je dobrý. Kolik dětí brečí ve školce a nechce tam a taky ho tam šoupnete a jdete do práce. No, tak tady ty je teprve asi rok a půl, protože ve dvou letech to zmizí. No, tak a mně to prostě přijde jako opravdu jako výmluva a ještě taková jako blbá, jako svádět to na dítě. A takže asi budu bez trenérky, protože jsem došla k závěru, že mě i docela jako vyhovuje to, že prostě začnu, když moje tělo je jako, jo, ne, když se třeba zbudím rozlámaná, a ježmarja, a i vlastně, jak jsem říkala minule, že ta hodina, ne jako ta hodina, že by byla na mě moc, ale to, že prostě některé ty věci se tam jako opakujou třeba dvakrát, třeba pozdrav slunci se tam opakoval dvakrát. A on, když ho děláte jako dobře a ještě jste v těch pozicích dlouho, tak když na to nejste zvyklí, jak je to docela náročný, jo? Ono to tak jako nevypadá, že ale není to zase taková prdel. Jo, sluší mi to, co? Růžový, že? Tady ty tvářičky mám taky růžový, to mám takový strašně starý, já vám to ukážu, to už mám strašně dlouho, já jsem ho právě nikdy, já jsem fakt jako tvářenky nepoužívala, ani nevím, co to je, jo, Essence, blush up, takhle starý, rozbitej, rozpadlej. A on byl na jedné straně jako hodně tmavé, jak vidíte, a na druhý světlonce, a takhle normálně, já jsem ho jako za ty roky teda vyplácala, že fakt mně přijde, že ta růžová je ještě jako lepší než ta oranžová. Ale to je možná jenom, že mám tu růžovou pusu, tak mě to možná tak jako připadá. No, prostě stará dobrá Cindy se vrátila ke kormidlu. Dneska budeme s tou Pájou pracovat, no já si myslím, že nebudeme, protože nebudeme mít čas. Já jedu v sobotu, neděli pryč se starší dcerou, tak si malou tatínek užije 100%. Kam pak jedete, děvčátka? To není tajný. Já zase si zase netaktně ptám, že jo, no, to jsem celá já. Tady mám ty Gucci brejle. Pamatujete, jak mi Jošík jako objednal, já ty jedny asi prodám, protože já neměl, mám pocit, že jsou jako stejný. Oni jedny měly být černý, ale jo, tyhle jsou tmavší asi, že jo? Takže stejně nosím jenom ty světlý, no. Jsou dobrý, co? Gucci. No teďko zase budou ještě zase dražší než to. No, děvčata, tak jo, tak se mějte hezky. Dejte mi vědět, co byste chtěli, jako aby jsme dělali. Tak čau. Venku je hezky teplo. Nebo, no, mně se zdá, že je teplo. Tak pá, hvězdičky moje.